Já vás zdravím, tady je Fotolotr a vítám vás u dalšího streamu ze hry Tomb Raider, kde momentálně řádíme na sovětské základně a při tom našem řádění jsme nejen minuli sochu Ledina, ale taky tady tuto krásnou hvězdu, kterou jsem si nachystal na začátek dnešního streamu. A to není vše, podívejte. A tak přečíst nám nepůjde, protože jsem to zřejmě přečetl předtím nedočkavě, kde je napsaný Lenin žil, Lenin žije, Lenin bude žít. Krásná připomínka pro nás starší, kteří to opakovali ve škole, ale teď se vrátíme k naší základně a naší Alence v říši divů. Tak pojďme postoupit dál, ať zjistíme, co nás tady čeká a co nás nemine. Podívejte, základna není rozhodně malá. Ale do jakých výšin se dostaneme? Vidíme těžební stroje. Tak tady to bude trošku hopsačka. Tak co? Ničevo zajac? Proč nechci skočit? Já se tě ani nedivím, já bych taky neskočil. Tak tady je to teda takový nešikovný. Výborně. Tady se nabízí cesta pouze vlevo v tento okamžik. A tady bude pěkný sešupek. Když tam potom já bych klidně vylezl, podívejte, tady je stará vesnice, ještě se tam kouří. Tak co je pod námi, jenom ze zvědavosti? Hromada odpadků a kamení. Ta vrána jak zakrákala, nevím, jestli jste to slyšeli. Ale tohle bylo teda něco. Tímto jednoduchým způsobem překonáme překážky, které zde máme nastraženy a určitě zde máme další vojáky, kterým se naše přítomnost nebude ani trošku zamlouvat. My si takhle tu lucernu můžeme vzít. Můžeme i dokonce hodit. Což je skvělý vědět. Takhle jsem flákl s tou lampou. Dobrá tedy. Tak jak to tady vypadá? Asi jediná cesta ven vede tudy. Nevede tudy. No, tak jestli to dobře chápu, jestli si budeme muset pomoct. Tak zamíříme. Takže bychom to museli spálit, no. Je to tak. My máme luk, kam nám zmizel luk? Tady v té animaci vůbec není, všimli jste si toho? A máme první zbraň, podívejte se na to, konečně. Konečně něco střelného. Aha, kde máme ten luk? Ten nemáme proto, protože máme jakoby... Počkejte, jako vážně, my fakt nemáme luk. To je jenom proto, aby jsme si tady vyzkoušeli boj s... se zbraní. Není jako úplně dobrý. Tak, armáda přichází, rudá armáda přichází. Já si vám se stříle přes sklo. Protože tady se... A tady jsou dveře. Těch jsem si vůbec nevšiml. A ty dveře jsou teda suverénně zavřený. No. Tak se toho nebojíme. Pojďme na odvahu.
Škoda, že nemáme svůj luk. Tak pojďme je první vylutovat, kluky, a pak si promluvíme se zajacem. Já chci luk. A jasný, že si promluvíme, vydrž. Lut je důležitější. No, tak ne, tak nevíme. Tak jsme se nakonec nerozvěděli, kam máme jít. Tady je to zamčeno. Co klíč? Lockpick. Budem potřebovat a máme ho. To hned zjistíme. Předpokládám, že ho tady někde vylutujem. Tak, tady máme toulec, který máme plný. Máme tady i náboje. Tak, ty jsme si doplnili. Tak a tady v té bedničce, že by byl lockpick, nebo už jsme ho sebrali a já jsem si toho nevšiml. Tak zřejmě jsme ho už sebrali a já jsem si toho nevšiml. Tak tady ovšem není. Ale vždycky si popletu tlačítko. Použít. Tak jsem hloupej. Co jsem kde přehlídl? Ah, už to vidím, co jsem kde přehlídl. Hohohoho, trošku armáda. Tak tohle už je lepší. Tohle už vypadá na pořádný nášup. Už tady máme i záporáčka v kabátu. A tady jenom možná přijde o oči, bych tak typl. Já jsem si to myslel, proč mě to napadlo, proč jsem to řekl, to je nechutný. Our goal is within reach, but we must be vigilant. Jasný. We succeed here. Všichni víme, že uhlí je bohatství. A tamhle ten v té bílé masce, ten bude tvrdý. To bylo nechutný. S těma očima. No, nechali nám tady pořádnou nadílku. Tak máme asi na výběr, buď toto vzít na partizána a všechno to tady polikvidovat. Na tohle mám záluzku plně. Tak to se mi povedlo. Tak další dva jsou slepí, tady ten ne. Wow. Jasný, tady leží váš mrtvej kamarád a vy si ho nikdo nevšímáte, že? To je totiž úplně normální. Tam ještě jeden nahoře, toho jsem mohl sejmout. Tak ho zkusím sejmout. Look.
that's too much force. Take it easy. The goddamn thing is rusted through. How's it looking? Nah, I'm not sure I can stop the leak. If this works, we'll have to crimp the pipe until we get a new valve. Not sure we'll be able to... We got incoming! Až to za sebou, příteli, nebudem to dramatizovat úplně, tamhle ten je slepej, ten nám nijak nepomůže. Si vás pěkně v klidu vylútím. Toho slepýho přece nebudu zabíjet, ne. Kde seš? Tak, další náboje, to je skvělý. Klán zní jasně. Jasný, že musíme zlikvidovat. Tak, ty mi to dáš zadarmo. Tak a co s tebou? Tebe nechám na pospas. Tak co já tady hledám, kde by se dalo objevit? A tady je nějaká ještě krásná schovaná věc. No a tady nám nezbyde nic jiného, než se teda zbaví té plachty. Což nakonec je dobře, že jsem nesestřelil tak, jak jsem měl původně v plánu. Tu lampu. Tak co, zhoří, nezhoří? To jsem ani neměl teda jako úplně v záměru, jako jo, v plánu. Tak co, já myslím, že si můžeme dovolit vzít zbraň. Teda ani nevím, jsem mu vylutoval chlapa jednoho. Flašku nechci, chci lut. Tak, něco máme. Tak blbí nebudou. Ou! Jasně, já vlezu do ohně, že? Už to bouchlo aspoň. Vypadá to, že jo. Měl být za rožkem. Ou. Tak, lehce se vyhýlujem. Co loot? Nic. To je asi pominutej, že? S tím lootem. To je strašný. Tak pojďme se přesunout. A další hvězda, počkejte, další hvězda. To ne, teď vás o to nepřipravím. Doufám, že tam bude stejný nápis. Více sovětské propagandy. Noc. Teď jsem to nestihl. Důležitý je, že se učíme rusky. A mě mrzí, že mě tam chybí ten šperhák. Ještě možná bude důvod k návratu. Tak, tady ta cesta je jednoznačná, ale máme taky tady kemp. Pokud to dobře vidím. Tak skvělý, skvělý. Ohýnek, ohýnek.
ještě se rozlížím po okolí. Tak pojďme se podívat, co si můžeme vylepšit. Máme dva skill pointy, což je super. Tak, máme tady nějaké upgradey. Já jsem strašně nedočkavej. Mně se teda nechce momentálně dávat na tady ten obyčejný kolt nějaký výrazný upgrade. Luk asi dostanu ještě lepší, podívejte. Mám první díl ze 4. Tak, co bude s equipem? Můžeme si dát hold time, což... nechce tady tyhle věci tam teď dávat. OK, ještě vydržím. Tak, tady asi taky úplně nic nepotřebujem. A co se týká zbraně, tak to je jenom pro zajímavost. Se můžeme podívat, že si můžeme dát přesnější mušku. A nebo větší damage. Ta by se možná hodila, stojí to 6 takových součástek a 10 takových. Znovu, jsou to základní věci, tak já jako asi úplně nevidím důvod. Důvod je nějakým způsobem... využívat. Tak, co můžeme udělat, tak jsou šípy, tady máme pouze jeden, jinak všeho máme dost. A pojďme na ty skill pointy. Tak zatím máme převážně v přežití. Tak tady máme bonus XP navíc. To potřebuje dva skill pointy na nalezení challengeů a objektů, které bude daleko jednodušší. Tak to myslím, že by se nám hodilo. Já jsem takový procházecí typ, takže určitě ano. Teď to musím vypráskat všechno, abych si dostal níž. No, asi jo. Tak pojďme se ještě podívat. Huntra nechme Huntrem. Tady jsme si dali lepší mil atak. Tak exploze. A tady když ho zabijeme v tichosti, takže ho automaticky vylutujeme. A více skillů nám tady otevírají další možnosti zabíjení. Já věřím, že se dostaneme do takové fáze, že to budeme mít prakticky vše vyčištěné. Ale pojďme teda ještě jednou sem. Dejme si, tady můžeme dělat explozivní bomby a granáty, miny, to všechno vypadá velmi dobře, ale tady dostáváme více XPček, no jsem nerozhodnej, pojďme na ty bomby, protože to si myslím, že bude zásadní pecka. Ještě se schválně podívám, jestli je potřeba 6 bodů, abych se dostal dolů. Takže stačí 2. Stačí mě 2 jakékoliv. A tady si otevřeme další možnosti. Myslím, že to bude ještě velmi, velmi zajímavé. Skvělý.
Díky moc za pozornost, já se s vámi pro tento okamžik loučím, máme za sebou další kousek příběhu a podívejte se, co nás čeká, vidíte to? Ale když se podíváme, co jsme všechno našli a nenašli, tak vidím, že jsme tady toho moc nenašli, tak možná této oblasti ještě věnujeme čas na nějaký průzkum. Mějte se hezky, loučí se s vámi Fotrlotr a díky moc za pozornost, těším se u dalšího dílu. Ahoj!